Takže dámy a pánové, čarovný pozdrav! Vítám vás u čarovného Minecraftu. Tady je Ska, tady je a je tu se mnou. Jenom 4 dál. Hej, nedaj se ty bloky nahoru zničit. Nej, ale to bylo to strašně dlouho. To je na sekeru. Asi jo. Na krumpač to není. Tak počkej, tady je v tom dungeonu. A ne, já myslím jako v tom, já myslím jako ty, jak na ně klikneš a budeš mít víš co. Jo, tady to je ten dungeon, jak jsou tam ty gásti. No to už bude rozgrifovaný určitě. Jo, to už bude tam už asi na. Napiš, tenhle díl natáčím hned. Co to mě jim jako poslal? Tady mě volal Walter. Hej, jmenu Bacuku dám. Já jsem na Bacuku a jsem, víš v čem. V bludišti. Musím se dostat ven. Jump. Koukám, dobře já. Já hledám víš co. To je můj Big Sword. Hej, já budu tomu říkat King Sword. Oh my god. Knight Sword. Jo. Že to Knight, jak by to mělo zapalovat. Ne. Je škoda, že neexistuje takový meč, který by zapaloval, kdyby, a neměl by ho enchantnutý prostě, a prostě by měl schopnost zapalovat. Je škoda. A na tamtom ohnivém meči to máš jako, ale je to enchant. Hej kámo, já jsem našel ten biom, jak jsme tam hledali toho bosse všude. Našel ten biom. Nějaký akrystal nový. A v tom by, a jako já tam nejrád chodím, takže tam nejdu. Já tam nemám, že tam je tma, nevidím, tam já pánové by neviděli. Si pak musím kouknout na to video, jak se to laguje, protože... Hej, oh, já jsem objevil berana! Co? Co? Co jsi říkal? Nic. Já jsem si s tebe dělal, prosím tě, srandu. Že bych sem našel berana, jo? Kam? A čeho se zlekl? No, že jsi ho našel. Ježiš, já jsem zase... Hej kámo, já jsem objevil ten zimní rád zase. To je na nic, tam nejsou žádné čestky. A ne, co je ten zimní rád? Nevím. Napište dnešní úkol. Z čeho je? Na co je ten zimní hrad? Je není náhodou něco v těch stromech? Nevím. Co tam do nich koupí? Já mám ale za to, že třeba v nějakém tom stromě může být i dungeon. Mám náhodou sebou kladivo? Ne, nemám. U kámo? V tom stromě asi něco je. V tom je nějaká díra. Ty počkat, tak takhle by ty liány jinak nebyly. Hej, jestli v tom je dungeon, tak to jsem rád. Já budu líst asi tak hodinu. Ale nahoru.
Já jdu výtahem. Ne, prostě když se jako otočíš, třeba jako na liánu, tak vzadu to je, vypadá, kdybyste to jako jel výtahem, že to jako vypadá, jako, že nekoukáš na tu, na ten žebřík nebo na tu liánu a ty jako jedeš nahoru nebo dolů, ne? To vypadá jako výtah. Tu. Já jsem se mám pozvracel. Mám pozvracel. Hej kámo. Hej, a v jakém biomu se nachází ten, jak se to jmenuje, beran? Takovém tom duhovém. Duhový biom? Duhový biom. Jaký duhovej biom? Tady duhovej biom, tady jsou duhy a takový. No. Jo. To tak vypadá. A je tam duha? Ne. No, protože je to duhový biom. Ne, i minule ten dungeon se mi vůbec nelagoval, teďka se mi to laguje. Já jsem se, že jsem našel toho velkýho berana. On to byl ten malej. Hustý růžovej berán, spadne mi z něj růžová vlna? Vlastně ty rohy. Veverka! Nebo já nevím, jestli je to veverka. Kámo, ta voda je tady nějak, voda je slyšela. Jako to voda mi nějak tady nesedí. Hej, jako proč je tady taková plochá voda? Hej, není... No? Taková voda, prostě, která je jeden blok hluboká. Nevím. Jedalo si to tak? No. Tak to můžeš určitě ty. Já? Jo. Proč? Ne, za to můžeš ty... Já budem se svádět něco na toho druhýho, prostě. Pojď to do A už konečně. Proč? Ty jsi našel bio? Ty jsi našel dungeon? Ne, já tam nechci, ale... Proč? Protože jako... Zavolím, až tam budeš umít... Ani nejde o to jmenovat se k... A jsem na svý minulý pozit. Žlutej beran. Počkej, cože? Co to? Omega! Oh hej kámo! Omega! Oh hej, v Twilightu je úplně normální jako... Hej, já jsem našel úplně normální přírodu. Jako v normálním světě. No co? A je tu dýně. A jsou tu orečka dýja. No. Ne. Ej kámo, kdyby si viděl ty mouchy, jak mi tam na začátku honili. Hej. No, já jsem je viděl. Kdy už se to stalo, že mě tady mohli pokousali? Ne, oni byli jenom, já jsem šel dopředu, víš, a jako... Hej kámo, kámo? A kde je ten obří beran, tak je i hodně malých beranů. Hej kámo, hledáme dungeon a velkýho berana. Hej, ne, a nejdu, prostě já nejdu berana, oh my god. No, jsem kvůli tobě teďka spadnu dolů. Do jamy. Protože ty jsi promluvil, já jsem nedával pozor. A pak jsem spadnul. A to je moje vina. Od teďka.
Kam až se napiju. Já se je ptám na něco. Tam vlastně to natáčení vypnu. Jako, nebo hej kámo, jako když já vyskočím je teďka jeden blok, tak se mi to začne lagovat, protože se tady něco generuje. A nejenom pak ten Veron. Jsi tu? Jo, jsem. Hej, hledej jiný biomy, ne? Co? Hej, ale v těch studnách něco je. V těch studnách je... Není. Je, v studnách je to... druhá úplně na konci, ale... Já jsem tam byl na konci, jak jsem tam byl. Hej, když mu takový... No tak to bude konec dílu, protože jako... Tohle bude konec dílu. Já kvůli tomu natáčím, už s čím mám ty lagy. Tak prostě odepište na tamty, na to první video, co jsem napsal a čau.